Pavilon B Českotřebovského domova pro seniory se už nějakou dobu potýká se zatékáním do budovy. To způsobuje problémy v podobě navlhlých zdí a promočených stropů. Ačkoliv v letošním roce proběhly částečné opravy, objekt již přestává vyhovovat standardům pro poskytování sociální péče ve 21. století. Máme tady dvoulůžkové pokoje, několik jednolůžkových, ale hlavním problémem je, že ani na jednom z nich není sociální zařízení, takže tady máme centrální koupelnu i centrální toaletu. Podle ředitelky zařízení Magdalény Zemkové je k nepohodlí klientů dále třeba přičíst nedostatky v oblasti protipožární ochrany. Jedním z řešení by mohla být výstavba nového pavilonu v sousedním opuštěném průmyslovém areálu, který se město chystá vykoupit. Po schválení kupní smlouvy můžeme přikročit k tomu, na čem jsme se domluvili, to znamená po veřejném projednání se sejdeme a dáme dohromady všechny náměty, které z něj vyplynuly a které by měly ovlivnit nějakou studii zastavovací, která řekne, co tam vlastně budeme chtít postavit. Na zmiňovaném veřejném projednání byly představeny varianty, jak naložit s dosluhující budovou B i prostorem v sousedství. V tom novém objektu počítáme, že by se do něj přestěhovala stávající kapacita tady z budovy B domova pro seniory v tom režimu domova pro seniory a současně bychom rádi, kdyby se nám do budoucna podařilo registrovat domov se zvláštním režimem v kapacitě 25 lůžek, ale v tuto chvíli je to opravdu otázka budoucnosti. Byť byly v celé věci provedeny dílčí kroky, včetně zpracování studie výstavby, nalezení východiska bude během na dlouhou trať. Je potřeba sledit a projednat se všemi, kteří jsou v zastupitelstvu, protože je to projekt, jak se sám řekl, na delší dobu a realizovat se bude až příští volební období každý jeho další krok. Jedním z klíčových faktorů je financování záměru. Vybudování nové budovy bylo odhadnuto na přibližně 220 milionů korun. Město proto bude prověřovat možnosti zisku dotace, například na takzvaný brownfield. Nemůžeme pominout, vzhledem k tomu, že ten projekt bude velmi nákladný, tak nemůžeme opominout žádnou možnost, která by vylepšila jeho financování a tohle je jedna z nich. Jaký kurz nakonec celá záležitost nabere, o tom by mohlo být jasněji během prvního čtvrtletí roku 2022.